Házenkáři Plzně byli posledním domácím soupeřem Gumáren Zubří v základní části extraligy. Začátek utkání patřil hostům. Gumárny sice gólem Pernici ve druhé minutě otevřeli skóre zápasu, ale Plzeň chvíli na to otočila výsledek a získala dvoubrankový náskok. Útoky domácích hrají v zelených dresech, většinou končili na vynikajícím Motlíkovi v bráně Plzně. Gólman hostů měl v prvních 20 minutách neuvěřitelnou 80% úspěšnost. Pustili jen 4 branky a Zubří prohrávalo 4-7. Domácí se však nevzdávali. Změnili systém hry, vysunuli obranu a pomalu získali převahu. Ve 22. minutě Šustáček vyrovnal na 7-7 a do konce této první půle šli Gumárny do vedení. Poločas vyhráli o 4 branky 13-9 a náskok už si udrželi až do vítězného konce. Zubří porazilo Plzeň 24-21 a v tabulce extraligy je druhé. Závěrečné utkání základní části hrají Gumárny na hřišti posledního Brna a pak začne boj nejlepších 6 týmů soutěže o titul mistra republiky.